Dobrý den, mé jméno je Pavel Trefný a ve Verusu mám na starosti síť a věci, které se týkají sítě. Připravil jsem si pro vás přednášku o tom, jak se data dostanou po internetové síti od uživatele až po server. Když jsem přemýšlel na tom, jak tu přednášku pojmout, tak byla jedna varianta vás zahrnout spoustu technických detailů a to už jsem radši nechtěl jít, zvolil jsem variantu, že vám jednoduše řeknu, jak v podstatě internet funguje jak ty sítě jsou propojené. V přednášce uvidíte infrastrukturu poskytovatele připojení, nějaký ideální stav, pak uvidíte druhý stav, který není ideální, je to taková smutná realita malých ISPček v České republice. Podíváme se na infrastrukturu poskytovatele hostingových služeb, což je VEDOS. Jsou to i jiný jiný poskytovatele. Podíváme se, jak probíhá přenos dat mezi infrastrukturou poskytovatele služeb, poskytovatele připojení a poskytovatele hostingových služeb. A řekneme si pár rozdílů mezi těma infrastrukturama, a úplně nakonec se podíváme na infrastrukturu Vedosu. Tady máte nakreslenou infrastrukturu poskytovatele připojení. Je to ideální stav. Vždycky ta infrastruktura se stav, skládá ze tří částí. Je to přístupová část, distribuční část a korová část. Je to ideální stav z toho důvodu, že žádný z těch prvků není závislý pouze na jednom na na připojení, na, na jednej propoji. Do té přístupové části jste připojení vy jako uživatelé, zákazníci. Když jste připojení nějakému. Přístupovým prvku poskytovatele. Tím prvkem může být DSLAM, může jim být nějaká optik, optická síť, nějaký optický switch, metalický switch, GPona, jakákoliv jiná možnost. Tady jsou kapacity od těch uživatelů, dneska je připojení k internetu v řádech desítek megabit až jednotek gigabitů, takže kapacita toho, té části přístupové je, řekněme, v gigabitech, až jednotek gigabit. Takovouhle kapacitou je připojená ta přístupová síť k té distribuční síti, která je nad tím. Tu distribuční síť si představte, a když se podíváme, tady mám tu myš, tady. Tak, tady ta část, to si představte, že to se jedná o jeden úzel poskytovatele, řekněme v konkrétním městě, je to hlavní úzel, kde se zbíhají všechny ty, všechny ty linky od těch přístupových prvků. Tady, tady, už se bavíme ale o kapacitách jiných, protože je to agregační část sítě, kde se zbíhá spousta tras od těch přístupových prvků. A budeme se bavit o kapacitách kolem mezi 10 a stami gigabitami. Tahle ta distribuční sítě je připojená ke kórové síti a je připojená tak, že v ideálním případě že je připojená ke dvou prvkům toho kóru. Je to ideální případ, ve většině případech to tak není. Korová část sítě toho poskytovatele už je opravdu jako velká kapacita, jedná se o stovky gigabitů mezi těma jednotlivými prvky a stovky gigabitů pro připojení k internetu, k veřejnému internetu. Podíváme se na nějakou realitu, která je běžná v, poskytu, v sítích poskytovatelích v České republice, v těch menších sítích. A pak si řekneme důvod, proč tomu to tak jak je. Není to, není to veselá, veselý, veselý pohled a kdyby to spousta uživatelů věděla, tak by možná zvolila i jiný poskytovatele. A dobrý poskytovatel má v té přístupové části sítě aspoň kruh. Jo, když se podíváte tady, tak je taková krásná, zase nevidím tu myš. Jo, já nevím, kde mám. Jo, dobrý. A teď jsem teda to pos zpátky. Dobrý. Tak tady vidíte, že ty přístupové prvky jsou v kruhu. Tohle je jako docela dobrá varianta, není špatná, ale často není vůbec. Jo. Mám tady nakreslenou zelenou čáru na obě dvě distribuční místa, tak to taky nebývá úplně běžný. Často bývá do toho kruhu přivedená jedna trasa z distribučního centra. Ta druhá prostě není. Důvodem je to, že je těžko, těžko hledat jiný důvod, je ten, že se jedná o finance. Jo, jednoduchý je natáhnout si kabel po datacentru, složitý je natáhnout si kabel po městě. Nezávislý. Tak pak i ty, ty vyšší vrstvy už většinou jsou u těch poskytovatelů nějakým stylem zálohovaný, takže tam už není žádný velký problém. Problém je s tím přístupem. Tak, teď se podíváme na infrastrukturu poskytovatel hostingových služeb. Tady vidíte, jak je to krásně prodrátovaný, a jediný rozdíl v té infrastruktuře je ten, že za se ty části jinak menují. Je to Core Spine Leaf, a je to daný tím, že poskytovatel hostingových služeb nepřipojuje koncový zákazníky, připoje servery. Jinak to, co tady vidíte, je normální realita. Velmi jednoduše se to dělá v rámci jednoho datacentra, kde nejste omezený financem a je vám jedno, jestli si natáhnete optiku z bodu A do bodu B, jestli té optiky je víc nebo mín. Uh, dobrá, popojdeme dál. Ne. To jsem taky nechtěl. z toho kóru, jak u, jak, u toho poskytovatele hostingových služeb, tak u toho, u toho ISP jste připojený do nějakého veřejného internetu. Ten veřejný internet vypadá nějak takhle. Každý ten, ten poskytovatel potřebuje, potřebuje se dostat nějakým stranem do celého světa. Tomu zajistí, zajistí tady transitní operátor, Telie, Liberty Global, Telekom Italia, Sparkle a jiný. Je jich CCA 10, těch těch velkých operátorů. Tenhle, ty operátoři mám rádi cokoliv prodají, ale rozhodně vám to nedají zadarmo. Tak. Další možností, kam se můžete připojit, je, že se připojíte k nějakému tradičnímu poskytovateli. Prostě k poskytovateli typu O2, Vodafone, T-Mobile, Kaora v případě Vedosu. DL Telekom. Tenhle poskytovatel většinou má připojení k jednomu nebo víc transitních operátorů a je taky připojený k nějakému exchange pointu. Typicky v České republice NIX, Peering jsou i další, to jsou většinou privátní nějaký výměný body. Tak, další možností, jakou máte, je připojit se do, samostatně do toho exchange pointu a měnit si ty data mezi tím, mezi těma operátorem, mezi těma subjektama napřímo přes ten, přes ten bod. Je to, je to, dobrá varianta, ušetříte tím peníze, že nemusíte si kupovat spoustu konektivity od těch tier 1 a tier 2 operátorů. A je to příjemný taky v, v tom, že nejste na nich závislí. Často ty operátoři, kteří vám prodávají něco, jsou vaši, vaši přímí konkurenti. Ideální varianta, když máte dost provozu mezi těma dvouma subjektama, je nějaký přímý propojení, kde si natáhnete v nějakém datacentru, kde, kde, ty společnosti jsou obě, tak si natáhnete nějaký přímý propoj a tím je, je, hotovo. Zaplatíte zřizovací poplatek na za natažení kabelu a platíte jenom nějaký paušální poplatek za provoz toho, toho vlákna nebo těch dvou vláken. Ehm. Každý z těch subjektů, jak ten ISP, tak ten hosting ve směru od sebe, takže upload, může ty data poslat prakticky přes kohokoliv, k komu je připojený. A ten výběr, přes koho je vlastně pošle, je, je čistě ekonomická záležitost. Často. Pokud nejsou teda nějaký typicky technický problémy, že ten operátor má něco přetíženého, tak nemáte důvod posílat ty data dražší cestou. Pošlete radši levnější. Takže si vyberete peeringový bod nebo přímý propojení. Tak, co tam máme dál? No, to bude hrozně rychlý. <laughs> Teď srovnáme nějak ty dvě infrastruktury, jak toho poskytovatele, toho internetu, tak poskytovatele hostingu. Když, když, se podíváme zpátky na tu infrastrukturu toho, toho hostingu, tak ta infrastruktura je daleko, jako jsou tam tlustší čáry. Ten důvod je jednoduchý, je ten důvod takový, zase tady pletu. Ten důvod je takový, že na poskytovatele toho hostingu jde většinou větší, větší množství nějakých dosových útoků. Druhý důvod je, že není problém tu infrastrukturu takhle mít, protože vás ne nepronajímáte si nikde nějaký okruhy a tak. U toho ASPK ty DDoSy moc nejdou, já za svou kariéru jsem jich viděl několik a vždycky trvaly chvilku, Přisuzuju to tomu, že často ten útočník nemá, nemá ani jako možnost pořádně zkontrolovat, jestli ovlivnil toho, na koho útočil, protože ty uživatelé jsou často zanatem a není moc způsobů, jak jako zjistit, že jste zabili někoho. Když to u toho serveru velmi jednoduše a rychle poznáte, že je nedostupný, že ta služba nefunguje. Servery jsou připojený dvěma, dvěma linkama k těm přístupovým switchům. Z toho důvodu... Zase sem tady pletu... Ty, tam to katastrof. Z toho důvodu, že pro poskytovatele obsahu a, a pro, pro poskytovatele těchto služeb je větší problém, když ten server není dostupný je celkem jedno, když vám jako u ISP nefunguje jeden uživatel. To je v pořádku, ten uživatel platí pár korun, nic se neděje. pokud chce nějakou zálohu, tak stejně asi si ji jako nějakou udělá, pokud ji potřebuje, často ji nepotřebuje. Ale u toho, u toho poskytovatele hostingových služeb je to o tom, že na tom serveru běží desítky, stovky, nejli tisíce služeb a ve chvíli, kdy ten server nemáte dostupný, tak máte hodně naštvaných zákazníků, takže se snaží každý nějak, nějakým, nějakým stylem udělat redundanci, aby nebyl závislý na tom jednom přístupovém prvku. Logický. Zase jsem se tady zaplet. Je. Yeah. Nahoru a dolů mi dělá problém. Takže BVDOSu typicky jsou ty servery připojený dvouma desítkama. Některý jsou dvouma čtyřicítkama. Tak, teď bychom si prošli, jak jako je vlastně vedost připojený k internetu. Vedost má primární připojení a záložní připojení. Jako primární připojení je připojení k transitním operátorům, je to 100 GB do Telie a 100 GB do Cogentu. Pro, pro vnitrostátní trafik používáme 100 GB do Kaory. Je to klasický Tier 2 operátor, který má připojení do Nixu, Peeringu přímý propoje s Facebookem, Googlem, Vodafonem a dalšíma operátorama. Takže z ekonomického pohledu my všechno, co můžeme, odbavíme přes Kaoru a zbytek jde do tranzitu. Záložní připojení je přes Kaoru 100 gigabitem. Je to to samé, co to v tom primárním, ale je to jinou trasou do jiného datacentra. A jako nouzovou variantu máme ještě 10 gigabit do CDT. Zajímavostí, co, co jako vás možná na síti Vedosu překvapí, že v Praze nemáme žádný L3 prvky. Jsou tam pouze switche a do nich jsou připojení ty operátoři, se kterými pírujeme, který používáme. A si posíláme jako tagovaný velany do hluboký nad Vltavou. Primární trasa vede z Prahy do DC1, je realizovaná dvouma okruhama 100 gigovýma od Cetinu, který jsou v lagu. V Praze končí ty okruhy na síkolu a jsou vedený tak, aby nedocházelo k souběhu. Zajímavosti těch tras, kterou zjistil tady Josef, náhodně je ta, že jedna ta trasa má menší latence než, menší, menší latenci než ta druhá. Jak jsou vedený, prostě jinudy jsou, jedna je delší, jedna kratší, tak prostě má lepší latenci jedna trasa. Ano. Já jenom teda ještě já se tým jenom pochválím se tým, že vlastně máme jak, máme, jak říkal Pavel, že máme dvě trasy od nich teďka, tak oni přišli teďka s tím, že dělají různé odstávky kvůli různým stavbám, dálnicím a takový, a že vždycky nám to musí nahlásit odstávku. Jsme domluveni, že nikdy nám neodstaví obě dvě trasy najednou, jako jo, takže jako vždycky odstaví jednu, ale je odstávka. My to ani nepoznáme, protože jak říkal Pavel, že jsou v lagu, takže jsou ty linky jako spojené, jenom se nám sníží kapacita z 200 giga na, na, 100 giga v tu chvíli. A teďka přišli s tím, že teda nám postaví ještě u každé té trasy jako záložní trasu na, ve vlastní režii, aby nám nemuseli dělat ty odstávky, jako jo, že už je to obtěžuje nám pořád hlásit nějakou odstávku nebo něco. Takže nám jako v rámci dobrých vztahů a že jsme dlouholetý zákazník a že prostě tohle, takže nám postaví druhou trasu u každé trasy, že to budeme mít de facto neoficiálně vlastně čtyřikrát jako čtyři kapacity, ale smíme používat jenom dvě, ale prostě, aby, aby jsme, dostaneme od nich prostě zálohu každý ty trasy ještě jako extra bonus, jo? Takže to je jenom jako, je musím pochválit, do toho musím vstoupit, že, že, jako místo, místo slevy, kterou jsem chtěl, jako aby nám dali, že už jsme u nich asi tři roky s těma 100 gigovýma trasama, tak že nám udělají tady to, že stejně obtěžuje to hlášení odstávek, jo. Takže vlastně budeme mít de facto Dvakrát 100 giga, ale každou trasu ještě zálohovanou, ještě další 100 gigovou trasou v rámci jejich režie. Jako. No, takže, to, ja, to, uh, to určitě ne. <laughs> a já, si my, já si myslím, že od té doby, co se Cetin jako rozdělal, jak se útůčku rozdělal, tak s Cetinem jsou docela dobrý vztahy. A, a má, jak může to říct, jako spousta subjektů na trhu. Oni, jak, oni pak řeší, jakoby vlastně pracují s těma velkými zákazníky, nebo něco tak tomu asi přistupují jinak, než když řešili ty koncový zákazníky jako v rámci toho autu, to. takže teďka. No, no, no ale teďka, teďka, jako jenom říkám, to, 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 musím do toho vstoupit, takže i tady ty dva okruhy od nich budeme mít zálohovaný. Jako, jo, že, tak je... nechám pokračovat Pavla. Jo, ale proč máme dva okruhy? Že jo? To není o tom, že by se ty dělal náhodně nějaký jako opravy. Že jo? Vždycky se najde nějaký bagrista šikovný, který který jako kope, až to překope. Takže tyhle ty výpadky se stávají docela často pro to dvě trasy. Tak záložní trasu máme do DC2, takže sem. Je realizovaná 100 gigovým okruhem od ČDT a v Praze končí v datacentru ČDT. U dvojce. V, v kórové části sítě používáme L3 switche Arista. Jsou to tyhle ty modely, mají 24 QSFP plus, co jsou 40 gigový porty, 12 stovek. Ve spaň části používáme prvky od HP, který mají 48 SFP plus, 48 10 gigabitů a 6 100 Gček. Leaf část je na taky HP stará a to HP 40 má 32 40 gigabitových portů. Nově se používají v té tej, tej přístupové části uh, switche od Aristy a, a nově ta přístupová část se dělá na L3. No, dřív dřív ta, ta přístupová část tě byla čistá L2 dneska se používá L3 ve spojení s VXLAN a EVPN. Propojení datacenter DC1 a DC2 je realizováno dvouma optickými okruhama, tak aby nedocházelo, nedocházelo, k souběhu, což jste už určitě slyšeli. Každá z těch tras má 96 vláken. Teď zase se budou motat. Aha. Tak, takhle nějak vypadá infrastruktura verosu. Tady v té horní části, tady v té horní části, takhle vidíte, tohle to je ta korová část. Tohle to je ta pražská část, to jsou ty switche v Praze. Tyhle ty dvě krabice nahoře. Tady, nevím jestli to přečtete R1, to je uh, router, to je, ten, to je ten switch od Aristy na DC1. R2 je switch na DC2. Pod tím máte tu agregační část sítě, což jsou R13, 14, 15, 16. To jsou HP. A jako přístupovou část sítě máte tady HP a tady jsou ty nové Aristy. To, jak je infrastruktura v DC2, co máte tady v ohraničení, to je vidět trasy jsou tady taky vidět, že jsou dvě. A jsou opravdu nezávislí. Tak. Hmm, děkuji za pozornost. Bylo to rychlý. Jestli máte někdo nějaký dotazy, tak se vám je pokusím, nějak zodpovědět. Bez dotazů. To, bylo rychlý, to jsem čekal, že se něco zeptáte. To bylo rychlý. Tak. Poděkujeme Pavlovi. Já jenom k tomu dodám, vlastně Pavel říkal, jak tam máme 96 vláken mezi těma budovama, tak to jsem tu včera vyprávil, že máme jednu trasu přes kopec, tady přes zámek, druhou trasu kolem zámku, bez souběhu, máme tam teďka provařených 96 vláken, plus tam máme ještě na každé trase ještě 40-kovou chráničku HDP, že si tam můžeme dát další vlákna, další, nebo za to zafoknou mikrotrubičky, a plus tam máme ještě mikrotrubičky vedle toho, takže jako my tam můžeme na, jako zafukovat nebo doplňovat další vlákna. Jako opravdu pomalu můžeme každý sever propojit se svým bratříčkem v druhém datacentru a, a vůbec nám to nevadí. Tak chcete se někdo Pavla zeptat ještě? Tak v tom případě Pavlovi ještě jednou poděkuju. Děkuju. Ne, nevím, že jste se bál.